Moc dětský. To už jsem dávno měla na vánoční megashow. Bez třpytek. Strašně moc modrý. Je, čau. Vítej v Kiary světě. Ahojky tým Kiara, vítejte u dalšího dílu Kiary svět. Stává se vám někdy, že prostě nemáte co na sebe, protože mně se to právě teď stalo. No a zrovna moje BFFka má narozeninovou oslavu a nemůžu přijet nějakým trapným, nudným outfitu, protože to by byl totální skandál. Takže, mami... Ano? Potřebuju do nákupáku. Nutně. Kyo, to nemyslíš vážně, teď máš plnou skříň oblečení. Právě že nemám, všechny ty oblečení, co tady mám, jsou buď nudný nebo starý, nebo jsem je na sobě měla milionkrát a už to ví i celý svět. Ach jo. Ale nebude to zadarmo. Vyber si, buď jednička z ICTček, anebo mi pomůžeš uklidit. Radši ti pomůžu s uklidem, protože jedničky z ICTčka by se pak asi nikdy nedočkala. Tak. Sice musím uklízet, ale něco za něco. Tak jedem! Tak jo, teď jsem na cestě do nákupáku. A nebojte, Tinkera, mám na sebe pás, protože safety is first. No takže super, mega moc se těším. Nakonec teda mamka se i těší, jo! Tak jo, jdeme si brát nějaký skvělý outfit. Tak jo, pa pa, vidíme se tam. Tak jo, teď jsme sem dorazili, jsme tady v garážích. No, no a ozvu se vám, až budu ovnitř obchodáku a budu si vybírat oblečení. Jo, tak jo, zatím ahoj. Tak jo, momentálně jsme v Sincej a beru si tady bílou džísku vlastně na video, kde budu batikovat tu džísku, nebo nějak zdobit. To je cool, počkejte, koukejte. Tak jsme dorazili do mýho nejoblíbenějšího obchodu. No a taky uvidíte pár záběrů z tý vlogovací kamery. No tak jdeme na to, jo! Takže první tady věc, která jsem úplně mega moc byla, jsou to slyšetky. Jsou na leto, ale to nevadí, to vůbec se nevadí. Ty se také zaháknu, jsem za maček. Další věc, která se mi hodně moc líbí. Ta-da! Taky dáme za maček, doufám, že mi nespadne teda. To je mega hezký, ale to až tam nahoře. Ivet, malinko pomoci. Tady, prosím. Děkuji, čas. Ta-da! No to, tak jo, teď jdeme dál. Není to špatně, za dost asi. No a k tomu je tady taková mini viničke. Ta hezká. Ale mikin mám dost, takových míčekových mikin. No, takže jdeme se přesunout. Oh, tohle sukni mám, je. Hosty. Takže tohle jsou outfity, které jsem si vybrala, takhle krásný a teď si jedeme vyzkoušet. Tak jo, tak vypadá první krytě si takové, jsou hezké, ale nejsou úplně nejlíp, koukejte, počkejte, já vás takhle natočím si. Tak to vypadá, velice jsou cute, ale úplně jakože nejsou top. Nejsou top, a to je špatně. Musíme najít top outfity, takže jdeme dál si vyzkoušet tuhle sukni. Tak jak to vypadá, tak je to suknička.
jsem mě hezká, krásná. Určitě si jdem stranou, ale stále je to takové hodně krátké. Jakože nevím úplně, nejsem si úplně jistá. Tak jdeme dál. Jsou úžasný. Ten outfit úplně žeru, strašně se mi líbí, zbožňuji ho. No a kdybych se zrovna necítila na bílou bundičku, tak si můžu vzít růžovou. Počkejte, já vám ji ukážu. Tada! Tak je para krásně. Co myslíte, co se vám líbí víc? Pink team anebo white team? Už máme outfitu hodně na výběr, no a koukejte, to tady má obří a krásný tolik outfitů, ze kterých jsem si mohla vybírat. No a my se vidíme v pokojíčku s vybranýma outfitama, jo! Tak teď je to ono. Takže, teď si ty outfity, co jsem si v obchodě vybrala, jdeme vyzkoušet, jo, tak jdeme na první outfit. Tak jo, máme tady první outfit. Za mě je skvělej, protože se mi moc líbí ta kombinace bílý se stříbrnou a taky se mi líbí ty tmavě modrý flitrovaný kraťasy. No ale chybí mi tam růžová. Tak ten další outfit, což je druhý, bude určitě růžovější. Tak jdeme na něj. Tak jo, tohle je druhý outfit. Za mě je perfektní. Moc se mi líbí ten detail, že je to kropnutý, to je skvělý. A je tady ta růžová, což jsem schánila úplně perfekto. Ale stále mi tady chybí stříbrná barvička, protože podle mě stříbrná s růžovou krásně ladí. No a to máme přesně ve třetím outfitu. Tak se na něj jdeme podívat. Tak jo, tohle je třetí a finální outfit, za mě je úplně ze všech nejlepší, protože má to růžovou, stříbrnou a taky poslouchejte, k této sukínce jsou přišitý kraťasy, což je pro mě skvělé. A taky to má tohle krásný tričko, bílo, stříbrný, což se mi mega moc líbí. No a za mě je to značka ideál, koukejte. Tak jo, takže v tomhle tom outfitu jdu na mý BFFky narozeniny. No a taky jsem vám zapomněla říct, že tady s sebou mám i takovouhle džísku, kterou jsem si přikoupila, ale jenže mě se zdá taková nudná, prostě normální, bez ničeho. Co myslíte, tým Kiara? Tak mě napadlo, že si v příštím díle můžu pořádně ozdobit a odělat z ní takovýho duhovýho unicorna, který se třpití. Tak jo, tak se vidíme v dalším díle. Ahoj! Vítej v Kiary světě.